Ta výstava obsahuje témata, kterými se sám trvale zabývá ve své práci. Hodně o té výstavě napoví už pozvánka, kde použila výřez anonymní rodinné fotografie. A hlavní téma je tam rodina. Ta rodina slouží jako vlastně modul rozvoje lidské populace. A to směrem do šířky ve smyslu jako extenzionálního rozpínání se těch lidí a potom ve směru do hloubky po časové ose toho generačního působení. Téma té rodiny se objevilo v Samovo práci už vlastně v těch motivech Betlémů a odkazuje k přemýšlení o individualitě a o smyslu lidského bytí. To video, který uvidíte tady v té předsíni, tak vzniklo podobným způsobem, jako byly udělané fotografie ke Kunibovi, to jste většina z vás viděli. Sam vlastně při té práci používá takový postup, kdy pro sdělení nějaké myšlenky využívá nepřeexponovaný situace, takový běžný lidský situace. A v tomhle případě, i v případě těch fotografií u Kuniby, použila situaci, kterou západní křesťanská kultura bere jako mezník lidského osudu, jako mezník lidského bytí. V tomhle případě je to fotografie jako z dětského věku, slavnostní fotografie dětí, v tom Kunibovi je to svatba. Tyhle ty momenty, ta křesťanská kultura západní vlastně funguje právě na tom zobrazování, jako už od počátku, v dnešní době se to právě děje třeba ve formě té fotografie, proto jsou tyhle momenty jako foceny a tím ustanovují tu kulturu. Podobně je na tom ten úsměv, který se tam objevuje, a ten úsměv značí to, že je vlastně všechno v pořádku. Motivy toho úsměvu i toho zobrazování jsou tady použitý s otazníkem toho, do jaký míry my se podílíme na utváření současné reality. Ten zvukový záznam, který slyšíte tady celou dobu jako v pozadí, tak ten sám vytvořila tím způsobem, že nazbírala channel flipping, což je vlastně takový to zběsilý přepínání mezi programy. A tím vlastně dostala do toho obrazu ještě dalšího člověka, který je tam jenom tušenej, a tím člověkem je v podstatě muž, otec rodiny, který často drží to ovládání, a tím se tam dostává ještě další genderový téma a otázky po té předurčenosti osudu. Jo, a ještě jsem zapomněla teda na ty šablony, které jsou před obrazem. Ty odkazují vlastně k určitý teatrálnosti toho života. A vlastně tu západní kulturu hodně ovlivnil ten mýtus o jeskyni, který vlastně je postavený na těch šablonách, a tím pádem to zase zpětně odkazuje k přemýšlení o tom podílení se na utváření reality. To, co se odehrává dole, tak to je vlastně stejná věc jako nahoře, ale je to nahlížený ne tím kvalitativním způsobem, kdy si fotíme svoje děti, ale tím kvantitativním, kdy se díváme jako na tu populaci, kdy vlastně ta rodina produkuje jako další osudy, který jako díky tomu obrovskému množství lidí vlastně často bývají zapomenutý. Takže je to druhý ročník vernisáží na Struhadle. Tentokrát se to jmenuje Tak dobrou a skládá se to ze dvou částí. Nahoře je video a dvoje boty a 2x120 fotografií, kde je pozměněný vždycky jenom ten výraz těch holčiče. A pak ještě dole ve sklepě, tam je druhá část, to je zvuková instalace, a k tomu se dá krz dírky v kartonu pozorovat vlastně ta samá situace, akorát, že je to zmnožený. V podstatě nejde o nic jiného, než že ta předkládaná skutečnost, která je nám předkládaná, takže když my ji přijmeme jako skutečnost, tak to může a tak to můžeme vlastně podpořit, anebo pokud to nepřijmeme a hledáme, kde ta skutečnost je, tak můžeme ještě objevit něco, co se zatím schovává. Taky je to udělané jako minule, že zvenku není možný poznat, že se něco děje. To je docela častý, že je ta skutečnost úmyslně skrývaná za ty pozitivní věci. Právě hodně fotografií z Vánoc, hlavně, že máme ty děti dobře vyfotografované hodněkrát. Všechno, že je takový dobrý, že je o ně dobře pečováno. Pracuji se stejnou věcí, jako pracuji vždycky. Je to otázka jakoby mnohého v mnohém. Ta jednotlivost,
která se může rozvinout právě v mnohého dalšího, což je vždycky věc, která je zajímavá, ale není si uvědomovaná. Takže vždycky jde o uvědomování si skutečnosti, která v podstatě ani nemusí být plošnou skutečností a všeobecnou pravdou, jako tou naší skutečností, kterou my si chceme uvědomovat a není nám předkládaná, jako že takovou máme vnímat. Že si můžeme pořád ještě vybrat, i když to tak na první pohled nepůsobí. Tady je vlastně spíš nahoře ukázaný to, že ta volba není téměř žádná. No ale v tom právě, jak vždycky, když něco není, jako není ta volba, tak to je právě to mnohého, kdy je možný právě naopak vždycky jako začít od té první. Když se teda podíváš zvenku, tak vlastně zvenku zůstaly ty záclony, kdy vlastně ten člověk, který k tomu přichází, tak si opravdu může myslet, že se tady vůbec nic neodehrává, má to působit hodně nenápadně. Tou vernisáží, která je přichystaná, ukazuju přesně to samé. Zase tady pohodička, lidi grillujou, něco se tu děje, ale vlastně uvnitř jenom tak v té verandě prostě se odehrává už něco zase úplně jiného. Použila jsem zase šablonu, to já používám téměř vždycky, tentokrát jsem využila šablony, které byly hotové, protože tady proto konkrétně není úplně důležitý vyřezat novou šablonu. A ta šablona sama o sobě něco říká. Tady vlastně my se díváme na zostřenou věc, ale z druhé strany už je to vnímané jako stínový divadlo. No, odkazuje to úplně k tomu nejstaršímu příběhu, že je to mýtus o jeskyni, i když to úplně nebylo záměrem. To se tak dostává, myslím si, každému často, když pracuje se šablonou nebo jakýkoliv stín, tak je to k tomu přirovnávané. Já bych to úplně takhle asi neřekla, kdybych to měla říkat sama za sebe. Tak si spíš myslím, že je docela důležitý, jak to dítě vnímá, jakoby to, co my mu ukazujeme jako jasnou věc, tak ono to může vnímat jako úplnou příšeru, jako něco, co k němu přichází, co je pro něj úplně nesnesitelný s tím zvukem toho neustálého večerního přepínání televizních kanálů. Jo, toho vnímání toho zvuku a těch stínů, spíš těch tramvají, když jezdí nebo když se vmíhají ty věci za tím oknem.